K lukostřelbě jsem se dostal jako dítě, že jsem si vyráběl luky jako každý kluk na vesnici. Potom jsem měl dlouhou pauzu, víceméně jsem se k luku dostal vždycky jenom náhodně někde. Jsem dělal teda dlouhý léta v telekomunikacích na technické pozici a zjistil jsem, že s tím lukem na zahradě to funguje jako skvělý čistič hlavy. Postupem let se mi naskytla možnost nějakého prostoru podnikání, který jsem nevěděl, jak využít. Tak jsem tak dlouho pátral a prozkoumával, až mi z toho vyšlo, že vlastně zabývat se i komerčně lukostřelbou je dobrá cesta, protože to v okolí nikdo nedělá. Což je jeden z důležitých faktorů, jak začít podnikat. Já nejsem sportovní lukostřelec, nejsem ten, kdo by jako honil body, nebo není to pro mě prostě to nejdůležitější. Pro mě je to spíš společenská záležitost, že potkávám ty lidi podobného ražení, ale trochu tu sportovní scénu sleduju. Víceméně na olympiádě, když se dostane někdo, že jo, do finále, tak se rád podívám, ale je to jenom ze zvědavosti, když zmíním ať už Američana Bradyho Ellisona nebo Korejce Kimuchina, tak na ně se dívám hlavně z toho důvodu, že vidím, jak jsou prostě psychicky vyrovnaní a jak s tou psychikou umí pracovat. Co se týče fyzického opadu, tak zase, kdo se k tomu chce věnovat jako dlouhodobě, tak se musí nějak tímto směrem rozvíjet. Prostě i ta fyzička, i to tělo musí fungovat, musí držet pohromadě. Obzvlášť ty, co mají touhu tahat silnější luky, tak prostě bez dobrý kondičky to nejde. Byť nejsem sportovec, tak na turnaje jezdím, ale jezdím jenom na ty hobby turnaje, kde zase je to v tom kamarádském duchu, kde je prostě plno srandy i mezi těma střelci, což by jako na pohárovém závodě vůbec nemělo být, tam by fakt jako jsme se neměli ničím rušit a podobně, tak tady je to spíš naopak. Začal jsem jezdit na turnaje vlastně spíš kvůli tomu, aby mě lidi poznali jako osobu toho Petra, který má ten obchod, od kterého nakupují přes e-shop, ale vlastně mě neznali. Jak jsem začal jezdit na ty turnaje, tak a protože mě to bavilo, tak jsem tím pádem asi víc trénoval a začal jsem se líp trefovat, což zase je potom zajímavý, že lidi to vyhodnotí tak, že hele, on nejenom, že teda má ten obchod, ale on se tomu i sám věnuje a i se trefuje, takže o tom asi něco ví a tím pádem prostě je to všechno provázané a dává to větší smysl. A byť nejsem teda sběrač medailí a diplomů, tak nějaký jsem si dovez. Nejsem úplně sportovec, ale to třetí místo v ATL, toho si cením. Vybrat si luk pro sebe je těžký, protože si musíte vybrat směr, kterým chcete jít, ať už je to prostě primitivní lukostřelba, sportovní, holej luk, lovecký, kladkovej. Fakt jako těch směrů je hodně a někdo, kdo začíná, tak může i hodně tápat. A u mě to ve finále došlo vlastně do fáze loveckého luku reflexního, který mě baví nejvíc, protože jak na něm nejsou žádný našroubovaný žádný pomůcky, které by mi usnadňovaly tu trefu, tak je to hodně o tom, abych se trefil já. Tím pádem ten prostor pro tu moji chybu je víceméně nekonečný a když se trefím, tak je to největší uspokojení pro mě právě s tím holým lukem. Když si vemu proti tomu kladkový luk nebo sportovní reflexní luk, kde máte prostě nějaký stabilizátory, tyhle průhledy, tětivy, tak tam ta trefa je v uvozovkách snazší, ale je to mnohem techničtějšího rázu a s tím holým lukem právě je to úplně primitivní a nejzajímavější pro mě. Na těch turnajích víceméně rituály nemám, nejsem pověrčivý typ člověka,
ale vlastně mám, protože vždycky na turnaji musím mít můj oblíbený klobouk proti slunci a bez něj prostě na turnaj nejedu, to by nešlo. Všichni to ví a když mě vidí bez klobouku, tak ví, že budu mít špatný výsledky. No. Ale mýty v lukostřelbě jsou. Je to většinou spojený právě s tou silou nátahu toho luku, že luk musí být silný, nemusí. Čím slabší, tím lepší. Nepereš se s tím, soustředíš se na ten zásah toho cíle a dejme tomu do 50 metrů vzdálenosti je výrazně výhodnější mít slabší luk než silnější luk. No a taky vedu dětský kroužek, kam mi chodil i autor dokumentu Matěj Kysela a bylo to s ním těžký. Bylo to s ním těžký, protože on je extrovertní, je upovídaný, nějaký soustředění, to je prostě těžký úkol pro něj, ale víceméně byl tmelícím prvkem, protože to jsme se opravdu nenudili, ale co se týče teda lukostřelby, byl úplně marnej.